Szli na jarmark do strażnicy, jak przez pole pospichali, o chlapek si powidali. Ja mam muża szikowniego, chopi senila każdego. Mój ty Boże, mój ty smutku, najraci on struka putru. Ten mój stary jego pito, chciałby smutku. To je rigi uspażeza, ne da štipe ani dřeva. Takowi są ci chlapi szikowni, że nie naszcipu ani drzewo, na to, żeby ustlukali putru. Nie, nie potrzeba drzewo. Nie, to mamy plin. Zawryca mnie cereczko, jak to próżne kolečko. Na to se nedívej, že jsou malí, že jsou malí. No jaká pěkná kulička. A už můžeme jít mastit. Však já ti zaplatím, jak jinší host. Na, okoštuj, jestli je to dobrý. Já to musím zabíjat burčákem. Je. To bude. Je, kote. No je velice dobrý. Ježovka šenkýška víno nese, až se jí ručenka pod ním třese. Nalej mě ho, dones mě ho, však já mám peníze zaplatit. Na zdraví slunce našeho pána, který nám vínečko dává. Na zdraví celého domu, a my se tu živí, jak kdyby neobědvali. Včera u studánky.